Koho natočíme? Tady tak, no. Koho natočíme? Tady tak, jak lízatko mám v držce teď. Natoč tak, mám lízatko. Já to točím. Co tam dělá ten chlap? Tady tento. Ta s tou rukou. Dívejte se na jeho brata. Dívejte se na jeho brata. Dívejte se. No to je ale nechutné. To by se na zavodech nemělo dělat, ale dívej. Zpověď Martina Perutky. Nechci se k tomu dělat. No to...